městské části byl představen projekt propojení Trnkové a Novolišinské. Jedná se o zkapacitnění vozovky a zaslepení vlastně starého propojení, které je v současné době u Lidlu. Městská část tento krok vítá, protože předpokládá, že se tím dopravně uleví nejen nové Lišni, ale samozřejmě i staré Lišni. Projekt vznikl z úrovně města Brna a tehdejším náměstkem pro dopravu byl pan Holan. Co se týká ulice Trnkovy, tak je to pouze jedna část se změn. Další významnou částí by měl být odkup pozemků ze Toru do majetku města Brna. Mělo by vlastně vzniknout nové parkoviště Park and Ride a dále by mělo vzniknout nové propojení z ulice Novolišinské ve směru k areálu ze Toru, tak aby do této oblasti mohli zajíždět a obsluhovat i městské autobusy. Nový profil ulice Trnkova by měl být vlastně čtyřpruhý, to znamená, že naváže na ulici Novolišinskou, bude pokračovat ve čtyřpruhu až vlastně po křížení s ulici Holcovou, kde městská část upozorňuje, že toto místo může být místem problémů, můžou tam vznikat poměrně velké dopravní zácpy. Nicméně odbor dopravy nám tenkrát odpověděl, že nejsou v současné době peníze na výkup pozemků. Současná dostavba velkého městského okruhu bude ústit nad obchodním domem Lerk na ulici Rokitova, tudíž předpokládám, že dopravní vytížení veškeré, které z tohoto okruhu půjde, bude jezdit po ulici Jedovnické a následně Novolišinské a Trnkovou ve směru na Vyškov a další města. Městská část na městě tuto věc připomínkovala, nicméně z města nám bylo sděleno, že nemusíme mít obavu, že ten hlavní proud dopravy tudy určitě nepůjde. Součástí tohoto projektu je i rampa, která bude z ulice Drčkova ústit na ulici Trnkovu. Nicméně tenhle projekt je rozdělen na první a druhou etapu a právě tato rampa je realizovaná až v druhé etapě. Podle prvotních informací, které jsme obdrželi, by měla být první etapa hotová nejpozději do 5 let. A do první etapy je zahrnuto propojení ulice Novolišinské a Trnkovy a zkapacitnění ulice Trnkovy ze 2 pruhů na 4 pruh.